Tak, 5:22, ale já už vařím. Teda pokouším se vařit. Dneska mi to docela zasíná. Tady jsem se zakempil, kousek od baráku. A už mi to doutná, možná zasíná. No. Tak, tady jsem si zalezl. No, docela mrdolí, ale to nevadí, to není žádná pohroma. No, tak takhle jsem tu bydlel. Tady jsem byl. Už se mi vaří ta moje šmakulada. Tady jsem byl. Spal jsem v plachtě, tentokrát se spacákem a kalimatkou, že? Samozřejmě. No, ještě na nádobí vodu tu mám a na mytí držky. A to všecko, za chvilku mi to bude vařit. A za chvilku pochaluju a pojedu dál. No, napapáno, uklizeno a jako vždy Patrmanovi žádný nepořádek nezůstává. Je pravda, do kompostu jsem jim tu plácnul zbytek polivky. Tak snad ty Míkové urazím, ale toho moc nebylo. A můžu jít dál, no. Vypadá to, že mrdolení ustalo. To vypadá, jak vylezu spod stromu. No, něco málo. Tak tam. Tak šup na cestu. U cesty taková voda a je to tu samá spermie. Akorát to asi nebude vidět, že? Pulci, hodně pulců. Pěkně, čisté to tu je. Ale člověk by mě zajímal, jestli nějakého dlouho neviděl. Pulci jsou, žáby ne. Kdo by byl, když mrdali, že jo? Tak, jdu dál. Tam už mě čekají, že prý budu mít dlouhou snídani, ale já přijdu až tak na oběd. Takže vítaná změna, už nepůjdu po cestě zase. Jsem potkal pána tady u nějakého obchodu a řekl mi dojít k nějakých lesy, místní lesy nebo něco budova. A odtezáhnout tady na tuto pěšinu. Prý tu měla být nějaká dráha, která se nedostavila. Tak si docela zkrátím cestu přes les. No, jsem zvědav. No. Ale určitě lepší než jít po cestě kolem aut. Asfalt. No a tady bude příroda. No. Obloha nic moc. Ale mám plaštěnku. Ale zatím jsem se všemu vyhnul. No. A tady bude pole. Koukneme se po okolí, tady bude, myslím, rozhled. Tak. Nic světoborného, ale i tak je to pěkné. Tak. Takže teď mám zachytný bod, já to zase zmastím, já se znám, prý má být nějaká hajenka, ale tam bude nějaký fígl s plotem něco, s polem. No, a pole tu je všude, takže to já co? Já to, no zmastím. No, tam možná do pozítřka dojdu. Tak. No, v lese jsem došel až na křižovatku, žádná hajenka nikde. Jak jsem improvizoval, no tak snad nejdu špatně. To z kopce, to je spolu do kopce. A i když navigačku nepouštím a najdu podle ní, tak jsem jenom ciknul, kolik mi asi chybí do Vítkova. Pokud ještě nezabloudím, tak jsem 10 kilometrů. No. A tady něco je, ale to na hajenku nevypadá. Bude nějaký krmelec.
Oj, jajka. To není ani krmelec. Tu má někdo nějakou chatku. A tu mají skladiště na seno asi. Jaké bistro. Tak. No, tak zkusím jít nahoru. A jaká další budka. Ty brďo, však tu jsou zase odbočky. Tak to jsem v prdeli. To je na Patrmana moc křižovatek. No. Tam by se dalo jít. Tam jsem teoreticky přišel, ale tady touto uličkou. Tak půjdu sem, no. A hajenka nikde. No, já, který už skoro nepiju, úplně výjimečně, si byl koupit v krámu v rámci toho, abych se poptal, co a jak dál. Tak jsem si dal kozlíka. No a teď by měli nějakému hřišti. Tam už vidím mají ukazatele. Traktoristi jedou bomby dneska, tu je samý traktor. To není jak já, dovolenka, že? No, ale ta moje dovolenka taky to počasí nic moc. Loni tou dobou bylo furt hezky. Takže co to tu máme? Už taková poklidná obec. Tak, ani nebudu točit, až k ceduli to jenom vyfotím, kde to je, jak to je. Bank. No, to by měla být prýskatka na Větřkovice. No, jak to tu vypadá. No, zkrátka na Větřkovice, aby nemusel po hlavní cestě. A kurník, jestli Větřkovice jsou kupa hoven, a jdu správně. No, uvidíme. Tak. To je jinak, než po těch silnicích. Ještě, že tu mají tolik traktorů. Tak jsem brouzdal, sbíral klištěta. No, Vítkov nevidím. No, vidím větrnou elektrárnu vzadu. Vrtuly se netočí, no, také bezvětří mi nepřipadá dneska. Máme nějaký skot. Ale Vítkov už by měl asi vidět, ne? Už jsem taky kousek. No budu za blbě. Ne, teď by neměli blbě. A? Kurník, to je jako na kousku, ty elektrárny, to mají 3. A ani jedna nedělá elektriku. Pakárny. No, jak jsem si zase trochu zašel, no, jak se zase trochu vrátím zpátky, ale to nebyla zase taká hrůza. Takže dokop se zpět. Já jsem stejně akorát na tom poli, z toho pole jsem měl uhnout asi na hlavu, já jsem no. Tak. Stále před. Tak se mi trochu rozechcalo, ale já jsem vybavený. Ale Vítkov furt nevidím. Doufám, že žedu špatně. No, doufám, že ten poslední typek nebyl srandista a neposlal mě fakt na opačnou stranu. Tady nejsou cedule, není tu nic. A tam vidím něco. Ale to už vidím teďkom ze startu.
že to Vítkov nebude. No, z těch už jsem měl být dávno vylezlej, ne? To jsem měl mít přes to pole Větřkovice. No, to jsem si zašel. Bude tam ta děura, budou ty Větřkovice. Takže tady teďkom, toto bude ta cesta na ten Vítkov. No tak konečně Vítkov. Tak vypadá to, že už jsem tady. Takže provalím jednu zatačku, to říznout přes pole. No, se někde vypinkám, že? Mohl bych. Podívám, jestli se tu dá odbočit. Do krámu a na návštěvu. No, tak jsem tady. Posledních pár metrů. A je to. A už aspoň vím, odkud ti mamlasové, co vyzváněli, jezdili, že? Tady mají centrum. No, radí po kopce zase. Za město nic moc. A to jsem tu byl. Tu tak pobourali. No. Vidíme, co dál. No, ještě, že to nepřišlo dřív, ale ještě nejsem dřív. Dobrý. Prosím vás, na Volkerovou. Jste úplně mimo. Jo, no. Chytil zrovna déšť. A to, Volkerová 834. A kde teda? Volkerová. Tak. No, tak jsem v cíli. Tak. Exekutor. Je to? Exekutor. Prosím? Exekutor. Já vím, pojďte. Je otevřeno? Není. Venčíme krokodýly. Přítelkyně. A kocoura, kde máme kocoura? Kde máte čerta? Kdybys viděla čerta, tak ho pošli domů. Dobrý večer, dobrý Jo, on nemá. Taky. Jo. Ty nemáš klíče. Nemám, ale Kdybys tam chtěl vyšplhám. domů. A kam se chystáš, že potřebuji klíče? Čerte. Hoď, tam se napaseš. Tak. Kocura máte Mně kde? se líbí, jak jdou všichni tři. A jak je kocour dráždí. On přes ně skáče, víš. Venku si vyskakuje, jo? Na Fedinu si moc netroufne, tam mu dá nářez, ale na bílýho si troufne, On je rasistický nechá. kocour. To je rasistický kocour teda. Strašná pastva. Tihleti parchanti měli 4-5 roků a naháněli kocoura. Teď už jsou velký, tak ho chtějí honit na kole. No, čert nás má v paži, bych řekl. Že? Ale ten kes, Nazdárek, tebe nemám to ještě jsi zabraný. si vzal. Ten kes, to je taky práce kocoura. A co je s ním? Víš, jak to je? Jo, tady, už to vidím. To je ničitel. No, tak on si značkuje prostředí, ale teďkom bych řekl, že značkuje úplně jiný revír, protože tady ho vůbec nevidím. Počkej, tady za rohem je pustím na volno. Jo. Čerte,
No, Tady chodí za kocourem, za bílým. za kočkou, ne? Za kocourem, on už je tež binární, nebo jak se tomu nadává dneska. No, nemáš ho tu. No jo. A tamhle už je pak pouštím Dennyho, ať běhá. A on, to je ohnivá čára. A proč ho vlastně nepouštíš normálně? Však běhali sami, ne? Oba dva. Hm? Oba si měl puštěné, jo? Ty To se přijdou na schodech rozloučit a pak si jdou nahoru po svojem. No tak jasné, že jo. Se budou otahovat s dětkem, že jo, když jsou to psi, že jo. Pojďme se, jestli s tebou mluvím tak dlouho. Já je pouštím, no. A vím, že máš jindy puštěné, no. Viděl na videách. Čerté. No tak. Čerta zažrali kosy. Nevím. Na tenhle strom leze čert až nahoru, když se mu chce. Teď dostaneš kšírek dolů, že? no. Ho zabíjá. Tak, a hledejte čerta. Ty taky, teď. A honem, jdeme. On říkal, že jak blesk, to mi moc nepřipadá. Připadá takový rychlý, jak my dva. Že? Prej seš utíkač. Nepotřebuješ vůbec kamaráde vodítko. Počkáš, ty jsi takový slušňák, viď? Ale kocour na nás kašle. Kde máme čerta, ty? Pojď, vyčmuchej to, komisaři Rexy, nebo jak. Je hezký kocour, bude pryč. Jsem zvědavej, kde je kocour. No, říkám pryč. Ale jsem ho pustil brzo asi. Ale šel náhodou sám? On přijde. On to je šupák. Šupák je salát, ne? Jinak kdyby šel s námi ven, tak půjde celou cestu s námi. Asi jdeme rád navštěví. Gramlavej. No nic, to asi vypnu, kocoura nemáme. Tebe máme. Tady zdrhača bleskového, jak jsi říkal, máme. Hrdinku taky máme. Na ten strom leze nahoru kocour. Tak je to kocour, že jo? No vidíš, to už by mohl vylézt i do balkónu, když bydlíš při zemi. Co je, Betie? Čerté. On je prostatik, ne? No, jak je to pes, oni hlavně značkujou, že jo? Čertíku. Není čerta. Čerté. Hajzlík. Ale prdla, koučky se mrouskají, tak to, tak má vájí, že jo. Kašle na to, i když ty si říkal, že on je na kocoury, je? Čerté.
Oj, čerta nikde. Tak to stopnu. Čerta natočíme třeba zítra. Zítra bude zahrada. No, jdeme se podívat na tu zahradu. Tam se něco vytvoří. Kurník počasí. Dobré i tak, že se dneska dalo jít. No, protože jsem tady. Kdyby byl na cestě, tak to bude zase možná nic moc. Tak co, valíme? Kde máš tu druhou potvoru, no? A oni tu mají i rozhlas. Tak. Posádka nasedá. Tak. Lachtíme. Tak jsme dorazili na zahradu. No, ale to bude boj. A je trochu les. A tady ten kultivátor, s tím jsem v životě nedělal, snad bude i funkční. No to bude turnaj, tady toto. No, ovocné stromy. A tady má budku, a je chrupká asi. To pěkná hůda, no. No, ty brďo. To chce Semtex. Tady nepomůže sekačka. Jak na motorovou pilu. Ty brďo. No, uvidím tak ještě zítra. Prý na 2 hoďky. A koukám, teď tu má to nezničitelné rakosy. Pojď, tašku ti vezmu. To dej, jdeš to dát do boudy? Dobrý, dobrý, jo? Dobrý. Ok. Takže standardně jako vždycky se stane něco neočekávaného. No a ty vrabčinky budou za 14 dní, ale to není na jídlo. Já vím. To je samá pecka. Jo. No, byly málo nabité baterky, ty se vybily, takže ty nabijeme doma a ještě zítra ráno, ale šlo to rychle, takže to akorát kultivovat to bude až při to uschne. Ale švestky, oni budou později. Hodně bejvá na tom stromku za chatou, tam je ten černý rybíz. To tam uvidíš odsud. Jo, no. Podíváme se. Jo, to je ono. O to určitě není ono, on myslí dál. Jaký je hličák. No, to měl vidět, no? Jak jsem to měl udělaný. Já mám někde fotky, jak to rostlo. A bylo to ušlechtěný. Už jak jsi mi, myslím, posílal fotky, jak to bylo pěkný. Už na to nemám. No, kdybys nabil baterky, už to máš krásný dneska. No, a rychle by to bylo. U plotu byly fazole. Až dolů. Jo. A rostly nahoru a tam dole v té kleci jsem měl taky fazole. Tam mám držáky a všechno, ale... No. A když jsou kopřivy? Kopřivy jsem se díval, v Globusu tež prodávali asi za 30 korun krabičku. Jak s žampionama. No nic, vypínám. No. Škoda, mohlo to být už dneska hotové. Jdu tak pro pivka do Penny ještě. A koukám, jakého tu mají faráře a i s ministrantama. Ale bude zase tak úplně slušné město, že jo? A jak si mne ruce. Tak, a mě už chybí jenom tam ten kousek.
Tak, den 3. výletu, opět jsme na zahradě. Livendy trhá bez ALS. A tatík bude taky natáčet. Tak, takhle to vypadá potom, jak jsme minule skončili, ale dneska to dopokračujeme. Počasí zatím dobré, ale uvidíme, jestli se to nezakaboní. No, posléze. O, pesaní už se tu zavodňujou, že? Ale jestli to nevychlompejte hned. No. Co čumíš? Co Denny? A ona tě tam nepustí, viď? Máte tam dost vody? No, ještě vám doleju, že? Tak. No, pojď. No, že ty držko? Hoď, to máš, tady máš studenější, to máš určitě ze slunka. Teplé. Hoď. Tak, tady máte čerstvou, ne? Tak. No. Tak, takové nám to postoupalo. A vrhneme se na to. Nepodívej. Takže co baterky dovolili, to se posekalo. Co se pohrabalo. Ale chtělo by to ještě přejet do čista. No. Teď už by to stačilo i normální sekačkou. A z nejhrubšího to je dobrý, no, ale a už budu pokračovat cestě. To už tatík zvládne sám, říkal. No, ale aspoň z nejhrubšího. No. Počasí zatím vypadá dobře, mračky jsou, ale není to žádná hrůza. To bude až vypadnu. No, odjíždějí a já už se můžu vydat na tu zryceninu. A razím vpřed. A když se podívám kolem zahrady na sousedstvo, to vypadá. Tak jo, naschle. No vidíte, tu mají i krematorium. No vidíte, taková cesta by mohla být celá. Jenže tady už přecházím na silnici. A tam zrovna odjíždějí dozadu. No, já jdu opačným směrem.